Teď uslyšíte sonátu nebo koncerto in sol minore od italského barokního skladatele, velmi známého, nejznámějšího Antonia Vivaldiho. Skutečně si všimněte, že v té první větě je to vlastně koncert, kdy vždycky hraje ten solový nástroj a potom hraje ten orchestr. Takový orchestr nemáme, ale Vivaldi to napsal právě tak, že ta první věta má tu koncertní formu, kdy se střídá vlastně vizit, doprovod a potom solo. Ty další věty už jsou stejné jako v běžných triových sonátách. Takže Vivaldi končil to solo minore.